Vítejte u Motormixu. Také dnes vás čeká půl hodinka závodění. Ve druhém Motormixu roku 2012 můžete vidět. Dakar 2012 je již minulostí a letos přinesl nejen Loprajzou havárii, ale i slušné výsledky pro další české jezdce a posádky. Dokonce zlato pak vybojoval a obhájil Tomáš Tomeček v Africa Eco Race. Trackerský šampionát chystá pro letošní rok novinky. Šampionát v motoskeringu musel zrušit již několik připravených závodů kvůli nedostatku sněhu. V Peci pod Sněžkou se konal premiérový závod sněžných skútrů. Rakouská Jenner Rally zahájila také českou soutěžáckou sezónu, přičemž vítězem se stal náš Jan Kopecký. Na závěr si s námi můžete zasoutěžit o DVD z Africa Eco Race. Dakar 2012 je minulostí. O nejlepší český výsledek se postaral 7. místem pilot Zelené Tatry Martin Kolomý. Brazilsko-česká posádka André de Azevedo s další Tatrou pak dojela hned za ním. Jaroslav Walter s Liazem skončil při své premiéře s trakem 12. a Tomáš Vrátný s Tatrou 18. 40. dojel Mirek Zapletal, tentokrát za volantem kamionu rychlé asistence, a za zmínku jistě stojí i to, že dojeli oba vozy, které připravoval pro polské posádky. Jediný český motocyklista na letošním Dakaru Jan Veselý zopakoval loňské 65. místo a do třetice tak dojel do cíle náročné soutěže. Letošní ročník tedy dopadl pro české posádky mnohem lépe než ten předchozí. Velkou smůlu ovšem měl největší český favorit Aleš Loprajz, který se dlouho držel na medailové pozici a dokonce krátce před koncem maratonu sahal po zlatu. Jak asi všichni fandové vědí, nakonec jeho Tatra Jamal v přejezdové etapě havarovala. Vůz skončil na šrot a posádka musela své úspěšné účinkování předčasně skončit. Velmi brzy pak naděje na další zlato v kategorii čtyřkolek skončily pro pětinásobného vítěze Josefa Macháčka. Několik čtyřkolek, včetně té jeho, totiž nebylo pořadateli připuštěno ke startu a mohli by startovat pouze mimo soutěž. Macháček tedy akci nakonec absolvoval jenom jako mechanik. K Dakaru se ještě budeme vracet průběžně později, až nám dorazí aktuální materiály. Úvod roku nepatřil v motoristickém sportu pouze Dakaru, tedy přesněji jihoamerickému novodobému Dakaru. Již pár dní před přelomem roku totiž odstartoval závod Africa Eco Race, který se jezdí v místě konání původního Dakaru v Africe. Nechyběl u toho ani obhájce loňského prvenství v kategorii traků Tomáš Tomeček z Příboru, který opět závodil s navigátorem Vojtěchem Morávkem a opět vsadil na svoji osvědčenou Tatru. Po celý 12-etapový závod sváděl velký boj s Elizabeth Jakinto, což je rychlá pilotka vozu MAN. Ta sice vyhrála několik etap, ale celkový čas české posádky byl o více než 2 hodiny lepší, takže nakonec se obhajoba podařila a Tomeček s Morávkem se vrátili opět cenou trofejí. Na závěr následovalo opět defilé u Růžového jezera, které se už ale nepočítá do závodního času. Je to odměna pro všechny posádky, které dojeli do cíle. Za zmínku jistě stojí i to, že česká posádka Tatry navíc k vítězství v kategorii kamionů přidala celkově skoro neuvěřitelné 2. místo. Přičemž v jedné z etap byly dokonce zcela nejrychlejší. Zvítězila Bugina, pilotovaná známým jezdcem a konstruktérem Jean-Louis Schlesserem.
Zajímavostí jinak je, že právě tento jezdec navštívil v loňském roce expozici s několika dakarskými speciály týmu Offroad Sport na autosalonu Brno, kterou organizačně zajišťoval právě Motormix. K akci a k Tomečkovu úspěchu se vrátíme později podrobněji i s rozhovory. Rovných 23 pohárových vítězství dosáhl David Vršecký v sezónách 2005 až 2011. Přitom nejvíce si dvojnásobný mistr Evropy podle jeho vyjádření cení toho posledního, které dosáhl v loni v říjnu v Le Mans. Vršecký se tak stal jediným jezdcem nového tisíciletí, který zvítězil na voze vlastní konstrukce. Protože po odchodu Maria Kresse do vlastního týmu David nejen jezdí, ale zároveň je konstruktérem speciálu Bagheera. Mezi jeho pohárovými triumfy v Charamě 2009 a Le Mans 2011 uplynuli 2 roky a několik dnů. Škoda jen vážné hromadné havárie v posledním závodu sezóny v Le Mans. Vývoj nového auta trvá údajně 3 roky. Letos tedy roudnická Bagheera vstupuje do závěrečné fáze a je připravena vyhrávat. Stejně tak si ovšem velké ambice dělá druhý roudnický tým MKR Technology. Příznivci motoskeringu v našich končinách mají letos velkou smůlu. Jak známo, sníh je zatím letos pouze v nejvyšších polohách a vývoj počasí je pro tyto závody, které nejde pořádat bez sněhu, bohužel nepříznivý. Pro nedostatek sněhu tak pořadatelé museli zrušit již 4 plánované závody. Nadále ale všichni věří, že aspoň některé ze závodů motoskeringu se ještě letos budou moci uskutečnit. V letošním roce se jedná již o 15. vypsaný ročník mistrovských motoskeringů. Ve skutečnosti se ale ročníku odjelo jenom 14, protože v roce 1998 sněhové podmínky nedovolily uspořádat vůbec žádný závod. Do kalendáře bylo původně letos zařazeno 9 závodů na tratích v jižních a východních Čechách a na severní Moravě. Pořadatelé českého šampionátu v track trialu letos již v půlce ledna odhalili termíny pro rok 2012, aspoň tedy první 4. Sezona zahájí ve dnech 14. a 15. dubna již celkem tradičně v bývalém vojenském prostoru Milovice u Nymburka a poté neméně tradičně pokračuje 19. a 20. května v Mohelnici na Olomoucku. 9. a 10. června se pojede na severu Čech u krásné Lípy a poslední dosud známý termín je 18. a 19. srpna, kdy se pojede v Pískovně u Kunštátu, která nahrazuje závod v nedalekých Drnovicích. Tyto termíny pro rok 2012 jsou podle promotéra již pevně stanoveny. Další 2 závody se pak s největší pravděpodobností uskuteční v měsících září a říjen. Jejich lokality budou upřesněny dodatečně. V polovině ledna měla premiéru velmi zajímavá akce pro vyznavače rychlých strojů, při níž měli hlavní slovo sněžné skútry. Pořadatelé pro 30 závodníků připravili speciální trať, kde nejrychlejší skútry dokázali uhánět rychlosti až 200 km v hodině. K vidění zde byly i veliké skoky a lety a také dramatické chvilky, ale vše dobře dopadlo. Thank you.
První ročník těchto snowcrossových závodů se konal v Peci pod Sněžkou, kde byly výborné sněhové podmínky. Kromě našich jezdců se při závodu představil také Slovák, Rakušák či Poláci. Celkem pak 27 jezdců. Pec pod Sněžkou se nachází pod naší nejvyšší horou Sněžkou v pohoří východních Krkonoš, takže zde sněhové podmínky nebyly tak nepřející jako třeba v případě motoskieringu, který se jezdí spíše v nižších polohách. Trať byla dlouhá 500 metrů a široká 6 metrů. Na skútrech byly povoleny libovolné úpravy mimo hřebů a hrotů v pásu. Pro hlavní závod byly vypsány tři kategorie. Hobby do 600 kubických centimetrů open a nad 600 kubických centimetrů open. Jezdilo se na sjezdovce Javor, přičemž závod sledovalo nejméně 500 diváků a zájem o něj měla i různá média, takže spokojení mohli být i sponzoři. Účastníci i diváci měli jistě hodně adrenalinových zážitků. Pro přesnost, akce byla vlastně obnovením závodu, který se zde jel již před 4 lety, takže nebyla úplnou premiérou. Zajímavostí bylo, že vše překvapivě uváděla dvojce kuchařů z pořadu Kluci v akci. Akce se vydařila a nyní zůstává otázkou, zda a kdy se uskuteční další podobná. Podle zatím neoficiálních informací by se snowcrossové závody měly opakovat. Pár dní po přelomu roku se konala tradiční Jänner Rally. Po třech letech se pak tato rakouská soutěž vrátila do českého mezinárodního mistrovství v rally. Přitom ještě před 2 roky byl osud této akce celkem nahnutý, když jí nepřáli místní samosprávy a podobně. Nakonec ale pořadatelé vyčíslili, jak velký význam má tato akce pro celé hospodářství regionu a nyní už se zde zase může závodit. Navíc kromě našeho šampionátu byla Jänner jezdící se na tratích v okolí Freistatu, a tedy na dohled jižních Čech, samozřejmě součástí rakouského šampionátu a také úvodní soutěží mistrovství Evropy. Konkurence přijela celkem slušná, a to v čele s továrním týmem Škody Motorsport s oběma jeho jezdci, tedy s mistrem světa Finem Juho Henninenem a s Janem Kopeckým za volantem obou Fabii Super 2000. Přijeli tedy zároveň 2 ze 3 nejrychlejších pilotů IRC, s kterým má být do budoucna údajně mistrovství Evropy spojeno. Ale samozřejmě nejen to. I když evropská účast jinak nebyla zase až tak moc početná. Totéž pak platí o českých posádkách, když za hranice vyrazila bojovat řádově jen 20 našich posádek. Start na jediné zimní soutěži v tuzemské sezóně je přece jen hodně nákladnou záležitostí, a tak další posádky úvodní podnik prostě vynechali. Chyběl i třeba Roman Kresta, Mirek Jakeš, Emil Triner, Vojtěch Štajf, Josef Peták a mnozí další přední jezdci. Kromě toho akci vynechala i naprostá většina vozů slabších tříd, čímž dali jasně najevo, co si o zařazení soutěže do českého šampionátu myslí.
Letošní zima, jak známo, příliš nepřeje zimním sportům a sníh je pouze v nejvyšších horách. A stejně tak se dlouho zdálo, že také letošní Jenner Rally bude zcela bez sněhu. Čistě asfaltový podnik se ale nakonec nekonal a naopak podmínky na jednotlivých RZ-ách byly velmi náročné. Navíc prakticky na každé zkoušce to vypadalo zcela jinak a ke změnám charakteru povrchu docházelo i během stejné RZ-y. Od mokrého asfaltu přes mokrý sníh či hromady vytahaného bláta až po parádní sněhovou vrstvu či led. Počasí ale nakonec Rakušanům a fandům zimních soutěží celkem přálo, když těsně před startem soutěže aspoň ve vyšších polohách nasněžilo. Někde byly dokonce přímo pravé zimní podmínky, na které se posádky právě těšily. Jinde ale sníh vydržel sotva průjezd pár prvních posádek. Nicméně určitě stojí za zmínku, že jízda na hřebících, která byla povolena, není vůbec snadná. Zatímco na sněhu a ledu auto z hřebíky jede výborně, o to horší je to na asfaltu, kde to strašně klouže. A tak i úřadující mistr světa Juha Hänninen hned na první RZ-tě vykroužil polohodiny a ztratil tak poměrně dost času. Ono se vůbec zdá, že ve Škodovce jsou patrně nepoučení třeba z minulé rally Monte Carlo, kde si závod totálně prohráli právě kvůli zcela špatné volbě pneumatik. No a tak hned v úvodu Janerky si vše zopakovali. Opět došlo k podivné volbě pneumatik, zcela odlišné od všech ostatních závodníků. A Škodováci museli v zápěti hned od začátku útočit zezadu. Naopak šance se chopili oba nejlepší Rakušané, doplnění ještě osvětovými starty ostříleného Manfreda Stolla. Střídání sněhových, ledových a asfaltových úseků soutěž proměnilo v dokonalou ruletu a měnění podmínek během průjezdu 99 startujících dvojic dost zásadně promluvilo do výsledků hned v úvodní sekci soutěže. Nejlepší podmínky na trati měl totiž právě Stoll, protože do soutěže nastoupil s plynovým Lancerem Evo 9, který je ale postaven podle národních řádů, takže musel startovat až ve druhé vlně, za kompletním evropským polem. Ale zároveň na trati, kde byl většinou již sníh vyhrabán. Takže jel již za zcela jiných podmínek, než jeho soupeři na čele. Stoll tak dokázal hned dvě RZ-ty ze tří vyhrát. Nakonec se ale propadnul o minutu a půl na šestou příčku, zatímco do vedení se od druhého testu dostal mnohonásobný rakouský šampion Raimund Baumschlager z Fabii Super 2000. Nejvíce na něj v pátek útočil úřadující domácí mistr hrabě Beppo Harrach s Lancerem Evo 9. Hrabě nakonec v závěru dne hodně ztratil a propadnul se až na průběžné páté místo. Naopak úvod dne vůbec nevyšel favorizovanému Hänninenovi z tovární Fabii S2000, který celou první sekci absolvoval na neprávě ideálních pneumatikách. Do prvního servisu pak přijel dokonce se ztrátou celé jedné minuty. V dalším průběhu ale Finn začal zajíždět jeden nejrychlejší čas za druhým a po posledním testu se objevil před stříbrným Baumschlagerem v čele celé klasifikace. Ani sobotní etapa však pro mistra světa rozhodně nezačala tak, jak by si představoval. Hned v úvodním testu se přetočil. Další přetočení následovalo na RZ12 a tím už přišel o svoji první příčku celkově. Do následujícího servisu nakonec přijížděl s odstupem 23 sekund jako třetí. Na čele jej vystřídal opět domácí Baumschlager,
Ovšem také on se na okruhové RZ 13 přetočil. To byla šance pro našeho Jana Kopeckého s novým navigátorem Pavlem Dresslerem. Dvojce nejdříve vedla o 2,4 desetiny sekundy, ale v předposlední sekci soutěže zaútočila a 2 ze 4 zkoušek vyhrála. Baumschlager dostal dokonce celou minutu a podobnou ztrátu měl i Häninen. Pro vítězství si tedy nakonec dojel právě náš Kopecký, který mimochodem pojede letos český šampionát mnohem intenzivněji než v loni. K cestě za titulem, jehož zisk je pro něj povinností, tedy vykročil jak nejlépe mohl. Poslední zkoušku vyhrál Häninen, jenž jel v závěru soutěže skvěle, čímž si pojistil konečné stříbro. Za to Baumschlager zvolil jízdu na jistotu, ale patrně zcela zapomněl na Krajana Haracha, který závěr zvládl o téměř 20 sekund svižněji a ve finiši se tak nečekaně, byť velmi těsně, dostal na celkově 3. příčku a stal se nejrychlejším domácím jezdcem. Na Mundla tak zbylo 4. místo. Další našinec Václav Pech, několikanásobný vítěz této soutěže, startoval letos se svým novým vozem Mini, avšak s malým restriktorem, který mu neumožnil dostat z Mini maximum. Nicméně s druhým místem v hodnocení českého mistrovství byl Pech jistě velmi spokojen. Celkově pak skončil jako 5. Pavel Valoušek pokračuje letos s Peugeotem 207 Super 2000 a za zmínku jistě stály jeho 2 sobotní nejrychlejší časy. Valda se radoval z bronzu v rámci domácího šampionátu a z celkově 6. příčky. Nicméně jeho radost netrvala moc dlouho. Nestalo se tedy třeba to, že by byl diskvalifikován a o body přišel. Ale hodně nečekaně se právě po skončení soutěže dozvěděl, že přišel od dlouholetého navigátora. Zdeněk Hruza totiž přestupuje k Martinovi Prokopovi a pojede s ním a s Fiestou VRC mistrovství světa. Valoušek tedy stojí před úkolem najít si co nejlepší náhradu, přičemž na hledání nemá příliš mnoho času. Valašská rally startuje v závěru března a Šumava o 3 týdny později. Mezi produkčními vozy si nejlépe počínal Jaroslav Orsák, který v loni na zdejších tratích bojoval dokonce o absolutní vítězství. O 52 sekund stříbrný dojel Martin Semerát, také startující s Lancerem Evo 9. Světovými starty ostřílený mladík měl během soutěže nemalé technické problémy s převodovkou a hodně ztratil hned v úvodu a pak ještě pro změnu v závěru. Semerát rozhodně předváděl velmi atraktivní průjezdy a nebýt zmíněných problémů mohl být v pořadí podstatně výše. Dobrou zprávou pro fandy je to, že Martin letos pojede především domácí šampionát, jelikož starty v mistrovství světa jsou příliš finančně náročné. Fandové se tedy mohou těšit, i když Martin by jistě raději jezdil do světa. V Rakousku přes zmíněné problémy celkově uzavíral top 10 s 6,5 minutovou ztrátou na vítěze. Za zmínku stojí ještě určitě také Daniel Běhálek, jezdící se Subaru Impreza STI. Hned v pátek sice musel pro technické problémy předčasně skončit, ale v rámci Super Rally se v sobotu mohl vrátit do startovního pole, byť již bez šance na solidní celkové umístění. Rozhodně ale překvapil, když v sobotu zvítězil hned ve 2 rychlostních zkouškách. Využil tak zřejmě výhody, podobně jako v pátek Štol, že útočil ze zadních pozic, když z nich na trati byl rozježděný.
Celkově osmá příčka patřila Manfredu Stahlovi s plynovým Lancerem, s jakým jezdíval i třeba náš Tomáš Enge. Za ním pak byl klasifikován náš již zmiňovaný Jarek Orsák a na deváté příčce pak Polák Michal Solovov s Fordem Fiestou S2000. Spokojen se svojí sněhovou premiérou byl také Martin Hudec s Lancerem Evo 9, který skončil v absolutním pořadí na 24. místě a 10. ve své třídě. V rámci pořadí jezdců, kteří bodují do českého mistráku, však Hudcovi patřilo 8. místo absolutně a dokonce 4. ve třídě 3. Nejrychlejší vůz s poháněnou přední nápravou, a to Citroën DS3, do cíle na 25. místě dovezl dravě jezdící Jan Černý. Pokud jde o českou top desítku, pak za Martinem Semerádem dojel Antonín Tlusťák z další Fabii S2000. Za ním již zmíněný Hudec a pak Jan Černý s DS3. Další místo patřilo Václavovi Kopáčkovi z Fabii a další Michalovi Srbovi s C2. Za zmínku jistě stojí i to, že závody sledovalo na 140 000 spokojených fanoušků, což bylo o 25 000 více než při posledním ročníku akce. Bylo mezi nimi i značné procento českých fanoušků, takže čeština zde byla slyšet doslova na každém kroku. Český šampionát pokračuje na přelomu března a dubna na Valašsku. Na našich internetových stránkách spouštíme právě v těchto dnech první naši letošní soutěž o pěkné ceny. Soutěžní otázka se týká tím Tomáše Tomečka. Jenž, jak jsme motor mixu informovali, letos obhájil loňské zlato mezi trackery na Africa Eco Race. Naše otázka zní, kolikrát Tomáš Tomeček vyhrál africkou Africa Eco Race? A druhá, jaké místo obsadil v absolutním pořadí? Ve třetí otázce se pak ptáme, kolik pořadatelských vozidel Balé letos pro pořadatele připravil Tomečkův tým. Hlasovat můžete zcela jednoduše na našich internetových stránkách tvmotormix.cz nebo motormix.cz, přičemž zde zároveň snadno najdete i případné odpovědi na všechny uvedené otázky, pokud si nejste jisti správnou odpovědí. Ve hře jsou DVD z letošní Africa Eco Race a také trička od týmu LRT. Připravujeme také soutěž o svezení na závodním trenažéru a nejen to. Věřím, že se vám dnešní Motormix líbil a že se nás pustíte zase. Na viděnou. A ve finále ještě malá bilance, pokud jste k obrazovkám přišli později. Ve druhém Motormixu nového roku jste mohli vidět. Dakar 2012 je již minulostí a letos přinesl nejen loprajzou havárii, ale i slušné výsledky pro další české jezdce a posádky. Dokonce zlato pak vybojoval a obhájil Tomáš Tomeček v Africa Eco Race. Trackerský šampionát chystá pro letošní rok novinky. Šampionát v motoskeringu musel zrušit již několik připravených závodů kvůli nedostatku sněhu. V Peci pod Sněžkou se konal premiérový závod sněžných skútrů. Rakouská Jenner Rally zahájila také českou soutěžáckou sezónu, přičemž vítězem se stal náš Jan Kopecký. Na závěr si s námi můžete zasoutěžit o DVD z Africa Eco Race.